Pan Kulhánek, který je přihlášen, tak tu také je. Tak jenom poprosím, až budete se do hlavy všichni potichu, ať už se nerušíme a to budeme začínat. Tak prosím, Aleši, 5 minut. Kulhánek, HPP 11, já bych rád reagoval na výkřik pana Břízy. S tou jednopodlažní nástavbou parkovacího domu Gregorova jsme přišli my jako alternativu za změnu územního plánu na veřejném parkovišti v ulici Gregorova u hotelu Koliba a Globus. Prosím pana muzikanta, aby nerušil. Myslím, že tam byla nějak tak všeobecná shoda, ostatně i hnutí ANO mělo to ve svém volebním programu, tady tu stavbu, rozdávalo nám zastěrače u aut, letáčky s jednopodlažní krásnou nástavbou porostlou křesťanem. A nakonec teda šel i podnět na změnu územního plánu v této verzi jednopodlažní nástavby. Měl jsem šanci seznámit se s projektovou dokumentací nebo zadáním projektu na projektovou dokumentaci tady toho domu, který má být taky jednopodlažní se zelenou střechou. Bohužel mě tam překvapilo, že na té střeše má být ještě nástavba pro kavárnu a sportovní zázemí. Což teda, jestli bych mohl požádat pana Dušku nebo pana Sedeke, jestli by nám mohl vysvětlit, proč toto vzniklo a jestli si myslí, že opravdu tady ta lokalita bude atraktivní pro takovýto typ zařízení. Tak děkuji, prosím o reakci pana Dušku. Děkuji. Pokud se nemýlím, na OUR teď běží objemová studie, která má vlastně říci, zda využití střechy, ať už pro parkování nebo pro právě nějakou jinou činnost, například kavárnu, nemá smysl. Já si dokážu představit, že v dané lokalitě by se kavárna hodila. Tak, děkuji za reakci. Pan Sedeke, chceš reagovat? Já se omlouvám a poprosím pana Kulhánka, můžu ještě jednou poprosit v obsah toho dotazu, nezlobte se. Že jsem viděl tu zadání projektové dokumentace na parkovací dům Gregorova a bylo tam zadáno, že má být zpracována taková varianta, která bude zahrnovat nástavbu pro kavárnu a sportovní zázemí na střeše toho parkovacího domu. Ano, jenom doplním, není to projektová dokumentace, je to studie možného řešení, jo, jenom bych upřesnil to, co je zadaný. A myšlenka je taková, že ta střecha by měla být pobytová, to znamená, v tuto chvíli je tam asfaltová plocha, na které stojí auta. Ta myšlenka je, že by tam byla zelená střecha, nikoli pochozí, ale opravdu použitelná pobytová zelená střecha, kterou by ty lidi mohli užívat k tomu, aby na ní trávili volný čas. A mimo jiné teda myšlenka byla, že když už to má být pobytová střecha, že tam můžou být nějaké sportovní zařízení typu, teď plácnu, basketbalový koš, kde může někdo hrát basketbal, ty lidi, co tam bydlejí a tak dál. A když by teda tam byla ta pobytová střecha řešená s parkem, tak u toho parku nám dávalo smysl, že by tam seděli třeba maminky, aby tam byla kavárna. To je jediný důvod, proč to je. Tak děkuji za reakci, poprosím Roberta Vašíčka a prosím k tématu rozpočtu. Takže Robert Vašíček. Neslyšíme, Roberte. Ano, už se povedlo. Robert Vašíček, klub SPD Praha 11. Máme tady 3 návrhy na změnu. Je to přesun finanční prostředků v oddílu 22. Jedná se o dopravu. Takže já začnu tím úplně prvním, vydržte. To tady máme oddíl 22, doprava. Takže úplně první bod je, já jsem nazval název usnesení, přesun finančních prostředků v oddíle 22 na opravy vozovek. Znění pozměňovacího návrhu je převez z kapitoly městský informační orientační systém celou částku 170 000 korun na podkapitolu opravy komunikací. O co se tam přesně jedná? V reaguji tady vlastně, určitě se mnou bude souhlasit tady kolega Martin Farmačka, se kterým jsem se o tom dneska střetnul, když jsem vlastně kritizoval ten způsob jeho opravy, když se to asi platil ze svých peněz. Předpokládám, že tam sypal ten štěrk z vlastního, je to tak. A všichni víme, že systémově je to velice špatně, že vozovky na Praze 11 než městě jsou naprosto zdevastované a že ty opravy by se zasloužily. Já samozřejmě chápu, že městský informační systém je jako něco trendy, hype a sexy, ale myslím si, že v době hospodářské krize, kdy se nám nebude dostávat peněz a jsme v mínusu stovky milionů korun, nebo budeme v mínusu stovky milionů korun, tak já tady přečtu ten městský informační systém, co tam je napsáno, že jsou finanční prostředky určeny na doplňování městského informačního orientačního systému
dle požadavku městské části na údržbu, opravy a výměnu poškozených stávajících prvků a směrovek. Dále na výměnu polepů směrových ukazatelů z nereflexních na reflexní pro zdůraznění významu a viditelnosti pro automobily ve smyslu v souladu s ustanovením paragrafu 9 přílohu číslo 5 vyhlášky číslo 104/97 sbírky, kterou se provádí zákon o pozemních komunikacích ve znění pozdějších předpisů a finanční krytí 170 000 Kč zajištěného z prostředků FRR převoz roku 2020. O co se tam jedná? Prostě zjednodušeně. Tam budete v době krize utrácet za nějaký malůvky, za nějaký reflexní samolepky nebo symboly a myslím si, že těch 170 000 Kč by se mělo teda použít na to, aby jeho městská majetková nebo případně jiná pověřená organizace opravila komunikace na jižním městě. Samozřejmě komunikace, které budou v majetku nebo ve veřejné správě naší části Praha 11. Případně se domluvila s magistrátními nebo s magistrátem na opravě jejich vozovek, jak se to bude financovat. To si myslím, že těch 170 000 Kč je minimalistická částka, takže prostě vykašlete se na městský informační systém. Já si myslím, že vám to všichni voliči odpustí, protože nikdo tam neměl programu, jakože tohle to budete dělat. Je to prostě blbost, je to utrácení do krize. A naopak pod kapitolu opravy komunikací bychom tímto způsobem nádherně naplnili a těch 170 000 Kč se bude určitě hodit občanům, motoristům, ale i nemotoristům, protože po těch vozovkách přecházejí chodci a taky se jim blbě klopítá, když je tam sem tam nějaká díra, výmol a můžete si tam zlomit nohu. Tak to je prosím první návrh v kapitole 22, nebo v podílu 22. Druhý název usnesení je přesun finančních prostředků v oddíle 22 na vyznačení nových parkovacích míst. Znění pozměňovacího návrhu je převést oddílu 22 z kapitoly dopravní posudky a značení celou částku 1 973 000 Kč na novou kapitolu vyznačení nových parkovacích míst na Praze 11. O co se jedná? Ono by to nebylo jenom samotné vyznačení, že někde přejedete prostě to parkoviště tím čárovačem nebo tím malovacím autíčkem, který vám tam namaluje bílý čáry, žlutý čáry a podobně. Tady se jedná hlavně o to, že máme systémově na Praze 11 obrovské množství neužitých parkovacích míst nebo potenciálních parkovacích míst. Jedná se o to, že nám tady ještě po minulém režimu a všichni víte, že od té doby se tady vůbec nic nedělo v oblasti dopravy jako pozitivního, tak nám tady zbyla spousta parkovacích míst, které jsou toho typu, že například obrubník končí šikmo, takže jako byť je tam prostě vyježděná nebo vychozená tráva, která opravdu jako nemá hodnotu ani z ekologického hlediska a mohlo by tam být další parkovací místo, tak prostě na tu šikminu tam to auto nezaparkuje. No ono upřímně tam to auto parkuje a proto je tam vlastně vyježděná ta tráva. No tak to pojďme prostě systemizovat a uděláme z toho normální parkovací místo. Takže tímto způsobem, proto je tam tak vysoká částka, 1 973 000 Kč, je to zase něco, za co vám určitě lidi neutrají hlavy a na pokrás budou chválit a budou říkat, hele, to je skvělá rada. Protože od roku 1990 je to první rada, která nám tady vyrábí nový parkovací místa v každé ulici. Takže ta částka je odpovídající, 2 miliony Kč na celý jižní město a vy tam vlastně s pomocí toho, té nové kapitoly vyznačení nových parkovacích míst na Praze 11, vyrobíte nový parkovací místa v každé ulici. Jo, podotýkám, byly tam klepadla v těch ulicích, byly tam prostě, jsou tam remísky, ale opravdu jako remísky ne ve smyslu, že by tam byla nějaká hodnotná zeleň, ale to je třeba, tam je třeba bordel, odpad, nebo tam je štěrk naházený. Prostě není to něco, co by jsme ekologicky likvidovali, tady je prostě potřebujeme parkovací místa a když se nedostanou, tak ty lidi se budou zlobit a myslím si, že si to zasloužíme. Já jsem bohužel tady vyděšený a musím reagovat, týká se toto rozpočtu, že tady pan Kos pléduje pro modré zóny, že hnutí pro Prahu 11 je pro modré zóny. Chci, aby to tady slyšeli voliči úplně naplno na mikrofon a bylo to záznamu, proto to tady říkám. My jsme tady absolutně proti modrým zónám a ta cesta je právě tady tím způsobem, že budeme hledat každý nový parkovací místo v každé ulici. Jo, takže to je prostě řešení, hlavně ne modré zóny, to je peklo na zemi. Všichni to vědí, kdo bydlí na modrých zónách. Zeptejte se lidí na Praze 10, já vám klidně udělám potom anketu, že tam vyrazím s mikrofonem, s kamerou a oni vám tam řeknou, jak se jim tam žije s modrýma zónama. Hlavně, když to máte čtyři různý podzóny a teďka vlastně nevědí, kdy můžou parkovat v rámci vlastní městské části. Takže to je druhý bod, nebo druhý návrh na změnu. Třetí návrh na změnu se opět týká oddílu 22. Název usnesení je přesun finančních prostředků v oddílu 22 do nové kapitole k obnově čtyřproudových komunikací. Změní toho pozměňovacího návrhu je převést oddílu 22
z kapitoly ostatní výdaje v oblasti dopravy částku 474 tisíc korun, tedy celou částku 474 tisíc korun z této kapitoly ostatní výdaje v oblasti dopravy na novou kapitolu, která se jmenuje, nebo bude jmenovat obnova čtyřproudových magistrál na jižním městě a obnova volného užívání obou jízdních pruhů v každém směru pro všechna vozidla bez výjimky. O co se jedná? V roce 1971 nebo 1972, když tady začalo nějaké budování jižního města, projektanti tady stavili a vymýšleli prostě úplně nové město. Podotýkám, že to nebylo jako podle kyjevského vzoru, ale že jsme se hodně inspirovali československí architekti podle francouzských sídlišť, která v té době také byla módní a moderní. Tak tady vymýšleli prostě samozřejmě páteřní komunikace. Já tomu říkám magistrála. Jsou to ty čtyřproudové cesty, jako je Opatovská. A všichni víte, že prostě to peklo začalo už za primátora Béna v roce 2006, když najednou nám tady začali prostě dělat ty vyhrazený buspruhy. A ono, prosím vás pěkně, já jsem se na to ptal pamětníků, nebudu tady nikoho jmenovat, protože samozřejmě by jim to nebylo úplně komfortní, abych je uváděl. Byli to třeba vaši političtí souputníci a ty mi říkali, hele, ty vyhrazený jízdní pruhy původně měly být jenom v centru, kde to má smysl, jo, kde opravdu ty zácpy jsou. Já si nemůžu představit třeba, jako, že by to bylo bez vyhrazeného jízdního pruhu někde na Praze 1, někde na Praze 5 v centru, na Smíchově a tak dále, tak kde opravdu se tvoří prostě ty hodinové kolony. A protože se to přijelo, nebo protože to bylo modní tam, no tak se řekli, tak to namalujeme úplně všude, tak to namalovali taky na jižním městě. A všichni víte, co to tady je za peklo, že prostě zbytečně nám to tady dělá ráno zácpy. A komunikace, kterou komunisti při desetinovém provozu, desetinovém množství aut, vymysleli na čtyři proudy, tady dva proudy v každém směru, tak tady prostě my schvalujeme to, že to bylo spolověčněný, že v tu chvíli to máme prostě vyhrazený jízdní pruh. A ta totalita je dokonce tak daleko, že zatímco do téhle doby se dalo v těch vyhrazených jízdních pruzích normálně bez problému jezdit v určitý době, když to prostě bylo logický, že tam opravdu nikoho nespomalíte, třeba sobota, neděle a podobně, nebo mimo špičku, tak teďka prostě ta totalita je, že tam jsou vyhrazený jízdní pruhy a všichni víte, kam to bude směřovat, prostě tam bude stát městský policajt a opičák bude vybírat peníze. A to úplně není fajn, jo, pro občany, protože ta komunikace byla jednou schválená prostě pro občany a všichni vám to prostě potvrdí, já to tady říkám, proto to říkám na záznam, až se to někdo pustí, tak prostě bude vědět, o co jde. Na Opatovský jsme měli čtyři proudy, každý dva v jednom směru a prostě to chceme obnovit. Takže ta částka 474 tisíc korun zahrnuje jak studii toho návratu, tak jednání prostě s magistrátem, tak zároveň vlastně dopravní studii, schválení na policii. Prostě máte to v rukou a vím, že když městská část je nutné, tak to tady budeme mít. A zase lidi vás budou obrovsky chválit, budou říkat, to je rada, ty nám tady sloužej, ty nám ale pomáhají s parkováním, s dopravou a podobně. Takže, tak Roberte, já jsem spojil dva příspěvky, bylo by fér pustit se další lidi k diskuzi, tak se prosím přihlašte znova s dalšími návrhama. Jo? Takže ještě tři návrh dám. Tak pan překladatel odpoví teďka. No, já jsem hlavně v té chvíli se hlásil, že se mluvilo strašně dlouho a nezazněl ten návrh, tak když ten návrh zazněl, tak já tu technickou beru zpět, děkuji. Dobře, tak další do diskuze se hlásí paní Hovorková, prosím.